Miloslav Švandrlík Filmová zkouška To je ale hezká holčička, slýchávala Alena kusá už od dětství. Ta bude určitě jednou manekínkou, nebo dokonce filmovou hvězdou. Léta míjela, dívka stále vypadala k světu, byla teď nejen pohledná, ale i vzrušující a dráždivá, ale světová sláva se nedostavovala. Úspěch stále nebyl na obzoru, což adeptku slávy příliš neuspokojovalo. Alena se snažila na sebe upoutat pozornost, kde koho. Zúčastnila se několika konkurzů na filmové role, rozesílala své fotografie na všechny strany, promenovala se na viditelných místech a byla ustavičně nešťastná. Že to tak dlouho nevychází považovala to za nespravedlnost, kterou si nedovedla vysvětlit. Proč je režiséři, producenti a manažeři stále opomíjejí? Je přece mnohem pohlednější a atraktivnější než ty drzé holky, které se probojovaly na filmové plátno nebo televizní obrazovky. Křivda se zažírala do duše ctižádostivé dívky tak silně, že málem zanevřela na zlé a nevšímavé okolí, zcela nepochopitelně ji ignorující. Ale potom nastal přece jen obrat. Na plovárně si Aleny všiml mladý muž, který ji zřejmě mohl vynahradit měsíce trápení, soužení a nespokojeného živoření ve stínu šťastnějších. Představil se jako sláva voják, zástupce soukromé filmové společnosti. Choval se suverénně, světácky, ale také kultivovaně. Vzbuzoval důvěru a působil dojmem muže na svém místě. Jste přesně ten typ, řekl Aleně, který potřebujeme do filmu vlnění. To je prozatímní název. Na konečný atraktivní titul vyhlásíme soutěž. Natočíme jej nejprve na video a pokud se nám podaří, budeme realizovat celovečerní hraný film v koprodukci s americkou firmou Flora. Možná jste o ní slyšela. Podílníky na jejich akcích jsou Redford a Nicholson. Alena stěží potlačovala vzrušení. Ale není to porno, že ne? zeptala se s obavami. To bych asi nemohla. Nemusíte mít starosti, chlácholil ji sláva voják. Jsme solidní firma. Jde spíš o film dobrodružný s nádechem hororu. Hrála byste milenku varietního vrhače nožu. Moc byste se mi v té roli líbila, pokud ji ovšem zvládnete. Museli bychom si vás nejprve vyzkoušet. Pochopitelně, špitla dívka. Před každým filmem se přece dělají filmové zkoušky. Už jsem se jich dvakrát nebo třikrát zúčastnila, ale nevybrali mě. Myslíte, že mám tentokrát naději? Naději, která hraničí s jistotou přikývl filmař. Jestliže máte jen špetku hereckého nadání podepíšeme příští týden smlouvu. Bohužel vám honorář za první verzi můžeme poskytnout pouze v korunách. V dolarech vás vyplatíme až při natáčení filmu s americkým partnerem. Alena Kusá se roztetelila blahem. Přijala by roli, i kdyby byla proplácena v kopějkách. Ale viděna dolaru ji přímo fascinovala. Před chvílí byla ještě docela obyčejná nešťastná holka a nyní má možnost dostat se mezi vyvolené. Jenom si to nesmí pokazit. Nejlépe by bylo, uvažoval nahlas Sláva, kdybychom si vás vyzkoušeli co nejdříve. Hodila by se vám sobota odpoledne, ale na nadšeně přikývla. Přijal bych... Pro vás o půl třetí navrhl filmař. A odvezl vás do našeho studia. Souhlasíte? Samozřejmě, vzdychla. A ještě jednu maličkost, řekl Sláva. Je třeba, abyste o té zkoušce s nikým nemluvila. Budeme vám ji honorovat i v případě, že neuspějete. Ale právě s touto eventualitou je přece jen třeba počítat. Je velice nepříjemné, když dívka rozhlásí, že bude hrát ve filmu hlavní roli a potom to nevíde. Kamarádky se jí posmívají a ona je na pokraji zhroucení. Proto bych od vás rád získal slib mlčenlivosti, který vyprší v sobotu večer, kdy podepíšeme smlouvu. To půjde tak rychle? Užasla. Nejsme vázáni byrokratickým systémem. Usmál se sebevědomně. A jakmile zjistíme, že jste ta pravá, okamžitě si vás zavážeme. Navrhujeme honorář 40 tisíc korun plus výdaje a diety. Tolik, vykulila oči. Hm, tak moc to zase není, řekl. Ale na začátečnici je to slušné. Honorář v dolarech bude nepoměrně vyšší. Ale nám měla co dělat aby se udržela na nohou. Do 14 dnů zahájíme filmování, sliboval. A dostanete scénář, podle kterého se budete jmenovat Magda Sibeliová. Líbí se vám to? Moc, přikývla. Je to krásné jméno. A docela se k vám hodí, ujistili. Jsem opravdu rád, že jsem vás poznal. Prošel jsem celkem tři plovárny a neobjevil dívku, která by se nám hodila. Nakonec jsem měl přece jen šťastnou ruku. Uvidíte, Magdo Sibeliová, že spolu natočíme film, který bude mít úspěch. V sobotu v půl třetí, nashledanou. Sláva voják nasedl do hráškově zeleného Volva. A odjel s ním do zářivě uměleckého světa. Ale na kusá za ním hleděla jako ve snách a dlouho nebyla schopna pohybu. Stále nemohla věřit svému nenadálému štěstí a přitom, jak snadno by je propásla. Chystala se dnes na plovárnu s kamarádkou Janou a ta zcela nečekaně odjela s rodiči na chatu. Alena z toho byla celá rozmrzelá a nechybělo mnoho, aby zůstala doma. Ležela by teď na pohovce, četla si knížku a na plovárně by jí minula největší životní šance. Inu, život je náhoda. Jednou si dole, jednou nahoře. Zaplať pán Bůh, že se Alena konečně drápe nahoru ještě pár dní povede obyčejný nenápadný život, bude sice pohledná, ale přece jen obyčejná holka. Ale v sobotu večer se všechno změní. Podepíše smlouvu a odstartuje svou hvězdnou kariéru. Americká společnost Flora ji zaštítí svým věhlasem a sláva voják ji jistě poskytne cené rady, aby zbytečně neklopítala. Alena se loudala k domovu a stále intenzivněji myslela na slávu vojáka. Představovala si, jaký asi je? Je ženatý nebo dokonce rozvedený? Je jisté, že to s ženami umí. Určitě se pokusí i o Alenu. Není vyloučeno, že ze začínající herečky a suverénního filmaře vznikne atraktivní pár. Proč ne? Růžová budoucnost se kmitala na obzoru jako záplava pestrých orchidejí a aleně žhnuly oči vzrušením. Vida, co dokáže způsobit jeden neobyčejný den na přeplněné pražské plovárně. Už aby tady byla sobota odpoledne. Myslela, že se té chvíle ani nedočká. Těšila se a nedočkavě vzdychala. Několikrát se chtěla se svým nezměrným štěstím svěřit kamarádci Janě. Dvakrát nebo třikrát to už měla na jazyku, ale vždycky se včas zarazila. Sláva voják si ji zavázal mlčením plným právem. Co kdyby to přece jen nevyšlo. A Alena filmovou zkoušku neudělala. Škodolibá Jana by to s velkou rozkoší roznesla po celém okolí a nešťastnice by nesměla vystrčit paty z domu. Proto do soboty večer ani nemukne. Nikdo se od ní nedozví ani slovo. Své přece také do písme nesplnila ale v sobotu stála před plovárnou už ve tři čtvrtě na dvě. Předtím byla u kadeřníka a pak si oblékla slušivé šaty, ve kterých vypadala mimořádně sexy. Však na to kluci spěchající na plovárnu náležitě reagovali. Pokříkovali na ní o plzlosti a dokonce se jí pokoušeli osahávat. Netušili, že mají před sebou budoucí velkou umělkyni, možná i nositelku Oscara. A tak se chovali jako primitivní samečkové. Je třeba jim to odpustit. Za pár měsíců už nebudou mít k nevhodným projevům zájmu příležitost, protože Alena je bude nevšímavě míjet v rychlém voze západní výroby. Přesně o půl třetí zastavilo před plovárnou hráškově zelené Volvo. Za volantem seděl Sláva voják a při spatření vypulírované Aleny zálibně mlaskl. Rázem se utvrdil v přesvědčení, že typ pro natáčení vybral správně. Otevřel dvířka vozu a světáckým gestem pozval Alenu dovnitř. Jste skvělá, řekl jí uznale. A uspokojujete mě ještě více, než když jsme se potkali. Nemáte se čeho obávat. Za chvíli to vyhrajete na celé čáře. Jen jestli nebudu mít trému, strachovala se. U maturity jsem se třásla na celém těle, třeba že jsem všecko uměla. Tentokrát na tom bude záležet mnohem víc. Ujistili, protože maturita vás přivede na nejvýš do nudné kanceláře, ale s filmem můžete poznat celý svět. Dostanete se do kán, do benátek. Byla tou perspektivou tak okouzlena, že ani nevnímala, kam vlastně jedou. Sedělo se jí vedle slávy vojáka náramně dobře a klidně by s ním... Absolvovala cestu třeba do Olomouce, ale sláva velice záhy zatočil do vilové čtvrti a zastavil před velkým luxusním domem s rozlehlou zahradou. Zůstal sedět za volantem a třikrát zmáčkl klakson. Vrata se otevřela a Volvo mohlo vjet dovnitř. – Jsme na místě, Magdo Sibeliová řekl Sláva a dvorně otevřel dvířka vozu. Vaše kariéra právě začíná. Tenhle domeček koupil náš velký šéf z Kalifornie. Půjdeme rovnou do sklepa, kde máme ateliér a nahrávací studio. Alena se z auta doslova vypotácela. Cítila, že se krásný sen proměňuje v ještě krásnější skutečnost. Poněkud ji znepokojovalo jen to, že není dostatečně uvolněná. Měla olověné nohy a sotva popadala dech. Co když to ovlivní její výkon před kamerou? Ale Sláva byl znamenitý a měl pro Alenu nejen pochopení, ale snad i slabost. Zjevně se mu líbila. Vzal ji za ruku a vedl ji po schodech do ateliéru. Záhy se ukázalo, že ani v nejmenším nepřeháněl. Ateliér nebyl sice veliký, ale jeho zařízení bylo na úrovni. U dvou kamer se již usmívali kameramani. Přivádím Magdu Sibeliovou, oznámil jim Sláva. Její žárlivý milenec se ještě nedostavil. Odskočil si k šéfovi, řekl jeden z kameramanů a uculil se na Alenu. Aspoň se tu slečna trochu rozkouká a dostane se do role. Sláva přikývl. Vidíte, obrátil se k Aleně. Tak jsem se do vás zakoukal, že jsem vám ještě ani neoznámil, co od vás budeme chtít. E, vlastně je to nejtěžší pasáž z vaší role. A jestliže ji zvládnete, nemám o natáčení filmu nejmenší obavy. Jak už jsem vám řekl, budete hrát milenku varietního vrhače nožů Marka Puteneje. Je to balkánský cikán, který příšerně a nepříčetně žárlí, aby vás zastrašil, přiváže vás k dřevěné stěně a bude vás ohrožovat svými noži. Vy pochopitelně budete cítit nesmírnou úzkost a později dokonce smrtelný strach. Na těchto záběrech závisí úspěch celého filmu. A proto jsme je vybrali i k filmové zkoušce. Troufnete si na to? Myslím, že ano, přikývla Alena. Strašně se bojím ostrých předmětů a děsí mě už ta představa. Obávám se, že při spatření nožů začnu doopravdy ječet a křičet hrůzou. To je znamenité, liboval si sláva. Čím větší strach předvedete, tím více nás uspokojíte. Ale teď vás zavedu do šatny, kde vám majka půjčí kostým a trochu vás nalíčí. Když se po chvíli Alena seznámila se svým filmovým kostýmem, přece jen poněkud z rozpačitela Kostymérka jí podala dvoudílné třpítivé miniplavky, které si měla obléct na nahé tělo. Bylo to vlastně jen několik zlatých a stříbrných penízků spojených lesklou šňůrkou. Snad to přece jen nebude porno, polekala se Alena. To je jako kdybych hrála úplně nahá. Proč se tak ostýcháte? Uhodla její myšlenky Majka. Máte hezké tělo a mohla byste si klidně dovolit vystoupit i bez tohodle pozlátka. Proč taky ne? Dnes se svlékají i ty nejslavnější hvězdy. To byla nesporně pravda. Nahota ještě není porno, a ta lesklá kovová cingrlátka zakryjí alespoň to nejnutnější. Navíc si Alena uvědomila, že jí to opravdu bude slušet. Nálada, která poněkud poklesla, se opět náležitě vylepšila a dívka hleděla odvážně vstříc vzrušující budoucnosti. Do šatny nakoukl Sláva voják. Výborně, pochválil nahou krasavici. Sluší vám to znamenitě. Ten oděv byste měla nosit, když ne na ulici, tedy alespoň na plovárnu. Ale já bych vás tak vzal i do divadla. Zkrátka, byla byste ozdobou každé společnosti. Alena se trochu styděla, ale přesto vykouzlela na tváři šťastný úsměv. Tak se do toho dáme, rozhodl Sláva. Váš žárlivý milenec už je na place a moc mu to sluší. Je v takové ráži, že se do strachu nebudete muset moc nutit. V tom ani sebe méně nepřeháněl. V ateliéru stál obrovitý zarostlý cikán v pestrém kostýmu a zuřivě koulel očima. Vycenil na Alenu veliké bílé zuby a co si pronesl e, libozvučnou maďarštinou. Arpád se velice těší, řekl sláva, že s vámi vytvoří sehranou dvojici, která zaujme náročné diváky na celém světě. Já si myslím, e, že příliš nepřehání. Ale abychom to mohli odzkoušet, musí si vás připoutat ke stěně. Alena při pohledu na blížící se obludu trochu znejistila. Trochu ji zamrazilo, ale neměla důvod k protestům. Cikán ji dost surově popadl a pevně ji svázal. Dívka byla připoutána ke stěně, nemohla se ani hnout. Provazy se jí zarily do zápěstí nad kotníky tak hluboko, že bolestí zasténal. Po tvářích jí skanulo několik slzíček. To bolí, žalovala Slávovi. Měli byste ta pouta trochu uvolnit. Ale Sláva se tvářil, jakože neslyší. Cikán znovu přistoupil k Aleně a nožem přeřízl šňůrky, které drželi pohromadě improvizovaný oděv. Penízky se s cinkotem rozkutáleli po podlaze a Alena stála u stěny docela nahá. Co to děláte? zapištěla. S tímhle nesouhlasím. Její názory v ateliéru nikoho nezajímaly. Sláva se celé věnoval Cikánovi. Uvědom si, nabádal ho, že se to musí povést hned na poprvé, Jedeme na ostro a nedá se to zopakovat. Jak to natočíme, tak to půjde do promítačky. Dostaneme skvěle zaplaceno, ale musíš to perfektně provést. První nůž ji zabodneš do pravého ramene, druhý do levého stehna, třetí do levého ramene, čtvrtý do pravého stehna. Pátým zasáhneš pod bříšek a teprve šestý musí proniknout do krajiny srdeční a celou tu řezničinu ukončí. Chápeš? Cikán nadšeně přikyvoval. Co to? Blábolíte? křičela Alena. Chcete mě vystrašit? Ale to se vám nepovede. Okamžitě mě rozvažte. Žádnou smlouvu s vámi nepodepíšu. Není třeba kočičko, ujistili sláva. Budeš v tom drastáku hrát úplně gratis. E, ne, že bychom byli lakomí nebo neměli uznání, ale honorář už by ti nebyl k ničemu. Snad tě alespoň potěší, že pro tebe máme na zahradě vykopaný útulný hrobeček. Vykopal ho osobně tady Arpád. Cikán radostně zablískal očima a vycenil zuby, z nichž by nebylo těžké vyrobit kulečníkové koule. Alena tuto exhibici neocenila. Hned mě puste, křičela. Tohle vám neprojde. Řekla jsem o té zkoušce kamarádce a taky rodičům. My to riskneme, usmál se sláva, a ani nám nic jiného nezbývá. Zákazníci netrpělivě čekají na film, ve kterém nebudou žádné triky. Ještě si o tom neslyšela? E, psali o tom přece i naše noviny. Vybraná klientela vyžaduje exkluzivní filmy, ve kterých se nic nepředstírá. Už se pokochala čtvrcením slečen zaživa a spoustou jiných rostomilostí. Nyní dychtivě očekávají naši specialitu. Přece bys jim ji nechtěla odepřít. Chovej se jako skutečná umělkyně. Arpát si na stolku rozložil šest dlouhých ostrých nožů a vzrušeně si s nimi pohrával. Pomoc! rozječila se Alena a cítila, jaký hrůzou vylézají oči z důlku. Zdá se, že je správně nažavená, obrátil se Sláva ke kameramanům. Nesmíte nic propást, pak pokynul Cikánovi. Můžeš začít, divochu. Doufám, že se ti nebude třást ruka. Cikán udělal příšernou grimasu a chopil se prvního nože. Pomoc, říčela filmová hvězda. Smilování, maminko! Nůž zasvištěl vzduchem a zabodl se jí do pravého ramene.